koupit si dovolenkový apartmán v nějakém krásném slunečném letovisku, anebo si koupit v Anglii, kde na dovolenou se nikdy asi nepodíváš, kde stejně bude bydlet nájemník celou dobu. Je to lokalita, kde bys možná zřejmě nikdy nebydlel, ale hodí se zase na pronájem pro místní lidi. Předpokládám, že ten apartmán bude vydělávat pouze v době v nejsilnějších sezónách. Pojedeš tam v té nejsilnější době, kdy ten apartmán by ti mohl vydělat nejvíce peněz. Tím pádem vlastně za ten apartmán zaplatíš ušlým ziskem. Na druhou stranu máš nemovitost v Anglii. Nikdy tam na dovolenou nepojedeš, protože je tam počasí, jaké je. Ale bydlí tam rodina. Ta nemovitost je pronajata celoročně. Nehledě na politickou situaci, nehledě na tom, jestli se zastaví turistický ruch a jsou lockdowny, nechci míchat profesionálního investora s tím, kde pojedu na dovolenou.